Tak zdravím vás, přátelé, u další otvíračky, dalších modelů od Martina. Opět jsou to kovozávody Prostějov, naše milovaní kovozávody Prostějov, musím to tak říct. A mám tady tentokrát dva modely dvouplošníků. Oba jsou vlastně to Letovy. A je to Letov Eš 16 a Letov Eš 328, takže šmolíkové, jsou to šmolíkové. Opět nádherný, prostě nádherný přebal Jaroslava Vilce, to bych se opakoval do nekonečna, do aleluja, ale je to prostě tak. Nádherný plovákový verzi, tohle je ten šmolík druhý, takže pojďme si rovnou podívat na historii tady té stavebnice. Prvního máme tady toho 328 šmolíka. Tady ten přebal je z roku 80, v 80. letech byl někdy přebalený, ale to není určitě původní. Původní máme z roku 1972, tady jsem měl na to podívat, 1972 původní. Vidíte, je to o třídu lepší teda ten box art, když tady ten má taky svoje kouzlo, že je to historický box art. Tady je krabička moc pěkná, tady se můžeme podívat, pátý letecký pluk Brno. Tady máme druhý letecký pluk Olomouc a tady máme ještě letecký učiliště Prostějov, takže vlastně Prostějov. Strašně zajímavý tvar vůbec toho letounu celkovýho, moc se mi to líbí. Ta směrovka má takový krásný špičatý profil, jak bych to nazval, tvar. Takže pojďme se na to podívat, tím začneme tím Letovem. Já jsem chtěl začít druhým Letovem, ale když jsem tady ten takhle ukázal, tak se začneme s tímhle s tím. Tak nádherná krabička. Jinak tady stavím, mě se prý už je de facto moje. Martin psal, že s tím můžu nechat, že má asi dvě, takže Martine, díky moc. A to je znamení, jak to postavil. Přátelé, to je znamení, jak to postavil, jako stejně jako dalších x modelů. Tady teda mě překvapily docela jako kvalitní dekály, tady vypadají fakt docela slušně, to je přesně jak jsem říkal, někdy jste měli prostě štěstí, že ty dekály byly trošku lepší, ten soutisk. Není to sice úplně topka, jo. Vidíte, že to tam trošku zasahuje, ale na tu dobu si myslím, že je velice slušný. Ty znaky taky moc pěkně to si myslím vytištěný. Jako fakt, ty vypadají velice pěkně. Já vím, že to 82. rok, tak třeba by se určitě už to bylo lepší, ale ono to vždycky nebylo pravidlo. Vzpomněte si potom na ty obtisky třeba u Spitfire, ty byly příšerný v jednom, celý zalakovaný v jednom kuse. Tak, tady koukám, mám znovu v němčině, návod to mě nezajímá, tady máme teda zase nějakou historii stručnou. A tady ten 16 šmolík byl zalítaný kdy? 1925 byl zahájená výroba. Nebo práce na něm vlastně. Lítal teda jenom 230 km hodině, takže to nevím, co to bylo. To byl nějaký pozorovací, jo, zvědný a pozorovací a bombardovací letoun. Mě se tady to píšou. Ještě to tady ale dopíšou, jinak seš tak blbej. Ale fakt pěkný velký aero, to je pěkný velký aero. Takže ty koncept trošku netradičně kamufláží. Se líbilo, jak to jsme měli ty spotky prostě těch letadel stříbrný. No, moc pěkný stříbrný, jak haky nahoře. Moc jsme se s těma kamuflážema nemazlali. Vidíte opět rámečky už. A už poměrně jako detailní model, jo. Podívejte se na to, krásný interiér, si myslím jako standardně vybavený. Střeliště taky vypadá velice pěkně. Tady dokonce vás nutí použít už i vrtačku, což je super, abyste si tam mohli vyvrtat díry na ty podlosky, nebo na co si tam vrtáte díry, asi jo. To je poměrně nezvyklý teda. Vyvrtej si to. Ale pak podívám na tu stavebnici, nebo teď se, ne, pak, teď se podíváme na tu stavebnici. A podívám se, proč to tam nebude vrtaný. Zde máme ten interiérek. Dokonce je naznačený nějaký budíky, jo.
bombičky. Kolák standardní, tady máme ty vzpěry. Tak to je všechno z toho první rámečku. Křídla. Vůbec to letadlo bylo i poměrně velký, jako má docela velký rozpětí. Opět takový standardní pozitivní detaily. Zase tady máme to křídlo jako takhle tu dělící rovinu a tentokrát aspoň to vypadá, že to je prostě, že to je rovně, že to k sobě sedí, jo. Já tady takhle zase tady docať. Vypadá to, že to sedí. No ještě ten tvar těch vlastně tý otokový hrany toho křídla, takový jako nějaký drak, nebo to prostě tam je ty první letadla, ty vlastně první stová válka, později začátek, konec těch 20. let ještě. Druhá strana jsou díry na ty pumy, na ty vlastně závěsníky. A prosklený díl, mám se mi ztratil. Nebo tady akorát jeden štítek, ale ten to nevypadá úplně tak špatně, si myslím. Samozřejmě tady podle toho z toho vzoru musím se samozřejmě udělat nový z folie, že jo, to je úplně jasný. Pěkná předloha a myslím si, že i fakt pěkný model. A je to přesně o tom pro někoho to je zasmání, tady ta stavebnice a prostě pro někoho jako já, nebo myslím, že spousta je diváků prostě to ocení, že to jsme vůbec takovýhle stavebnice měli. Předek vlastně to sání toho motoru moc pěkný. Já jsem 100% rozhodnutý, že si všechny tyhle starý kovo závody prostě pořídím, abych je všechny měl. Já si myslím, že to asi to zaslouží. Takže uklidíme to, takže tady za ten model Martinovi teda moc děkuju, dám si ho dáme do svojí hromádky, už mám těch originál kovo závodů asi 15, takže už mám docela dost. Vážení přátelé, teď se můžeme podívat na druhou stavebnici, opět kovozávody, prostě opět nádherný přebal toho krásného Letova Ash 328, ta krabička, prostě ten box art je prostě tak nádherný, plováková verze. Teď se můžeme podívat na verze, které jsou teda, jo, tady máme tu plovákovou právě. Tadyhle máme československá verze, tady není nějaký tohle pluk. A varianta slovenského národního povstání. To je vlastně modely, které do té doby byly vydané. Takže pojďme se na to podívat. Opět klasický návod k závodu vlastně těch prvních modelů. Tady už se můžeme podívat, že už mám nějaký interiér. Tady vlastně rámečky teda už opět. Na to, jak je ten model starý, tak vlastně už byl v rámečkách. Tady sice jsou nějaký ještě stromečky dva, ale rámeček. Stavební postup se mi líbil vždycky, jak tam psali přesně ten postup, co máte dřív kam nalepit. Škoda, že tady nepsali taky, jaký barevný nás natří ten interiér, to jsme v té době vůbec netušili. Možná jsme to pak museli dohledávat různě v letectví, kosmonautika nebo vábíčku. Tak tady máte variantu kolového podvozku a tady máte variantu plovákového podvozku. Nebo plováků, ne plovákového podvozku.
Rozhodně to by bylo zajímavé udělat na podložce s vodou, takže možná třeba někdy se taky zemlí očka to, že se do toho pustím, protože ten žmulík je nádherný stroj. Teď jsem koukal, že snad speciál hobby, že ho snad taky dělá. Tak to byl asi úplně nový model, takže si myslím, že tam bude ještě trošičku kvalitativně vejš. Si teda popravdě nepamatuju ten, tak jsem na to zvědav. Tak, pojďme se na to podívat na ty výlisky. Tady mám nějaký škrábanec, takže to nebude úplně jako objektivní, ale je to taková ta klasika, už jsou tady ještě pozitivní mýty. Tady ta paneláž je přece ještě taková docela hrubší, se dá říct. Vlastně tady se ještě můžu podívat na ty plováky. Zpětně se mi hledá světlo, přátelé, na ty šedivý. Jo, tady teď to snad je trošku vidět. Druhá polovina, to by měla být bez toho kazu, co jsme tam viděli, bez toho škrábance, takže bychom tam mohli vidět líp asi tu paneláž. Tady nějaký takový, nevím, co to je, musím ti asi přelaštit. Přece tam ty výlisky už mají něco za sebou, že jo, takže. Takže se nemůžeme divit, v jakém jsou stavu. Ale opět taková ta klasika kovozávodská, prostě slušná. Vlastně musíme si říct, že to je vlastně kolikátý ten model. Pátý model od kovozávodu, prostě předtím vlastně bylo co? Předtím byl, no tak jasně no. Tyhle těch prvních 6-7 modelů ještě tu kvalitu neměl úplně tak vysokou. Nebo vysokou. Potom už tam byly přece jenom lepší, jak ty paneláže, tak i ty interiéry. Když ten interiér jsme viděli, že tam poměrně zachoval je, teď jsem se úplně totálně rozmazal. Co máme tady? Tady už máme něco naznačeného. Ne, tady ještě nic nebylo. Tak tady máme klasický stojánek s nějakýma těma proskleněma dílama. Tady to jsou vlastně ty postranní boční okníka. A tady máme štítek, který vypadá poměrně jako slušně, ale samozřejmě tloušťka na tu 270 je abnormální. Ale tady by nebyl problém určitě to vytáhnout z nějaký folie, nebo vůbec vytvarovat z folie, že tady nemusíte nic ani vytahovat, to je prostě jednoduchý tvar, takže úplně totálně primitivní práce i pro středně pokročilý modelář, bych řekl. Tady se přátelé zajímavý. Figurka, jo. Jo, tak to není zajímavý. Já jsem si myslel, že tohle to jsou. Jo, jsou to ruce, koukejte. Ruce má udělaný zvlášť, aby mohl v rukách držet ten kulomet asi pan střelec. Ale jinak, jestli se dá mluvit o nějakým pěkným figurantovi, to se teda nejsem úplně jistý. Tenhle pilot teda nějak, nevím, ale já tam prostě nic nevidím, nějaký, že by tam byl nějaký obličej nebo něco. Tohle ten pilot, ten druhej, ten, nebo to pilot, tady ten střelec, navigátor, asi nejspíš nějaký. No je to prostě vidět, že tady to model už je docela staršího data. Takže i ty kola nejsou úplně zase tak jako, bych řekl, na výši, tady mám zlomenou kabinu spěru. Martina to už si doufám měl, to jsem si doufám nezlomená. Jinak samozřejmě stavebnice, to je na svou dobu pořád ještě pěkná, podívejte se, tady máte nějakou, ale to je pěkný. To je na 70. kolik jsem to říkal, 74. rok. To možná ani ne 73. možná nebo druhý. Fakt to je pěkně udělaný pro toho navigátora nebo střelce. I ta přístrojová deska toho pilota.
Jo, pořád si myslím, že to ještě je postavitelný. Ale tady ten střelec, to je teda opravdu úlet. Tak se můžeme podívat na vrtuly, to jsme už ukazovali, ale bombičky. A tady máme křídla. Důležitý teda, že ty výhlisky nemají žádný defekt, jo? Žádný propadliny hluboký, že by měly ty křídla, nebo to, jak to známe u těch starých stavebnic, třeba směru nebo tak. Já tady prostě žádnou propadlinu nikde nevidím, vypadá to fakt všechno slušně. Tady máme vlastně kýlovku. Ještě se podíváme z druhé strany do křídla, stejně jsou nějaké propadliny, ale vypadá to fakt, že prostě žádný propadliny tady nikde nejsou. Myslím si, že postavitelný a prostě v pohodě. Jo, myslím si, že jo. Myslím si, že jo. Tady máme křídílka. Takže jako... Nemyslím si, že by ten model byl úplně špatný. Tam jsou asi, na tom modelu jsou asi nejhorší ty piloti, no. Ty jsou teda fakt jako brutální, musím říct. Ten motor může být takový zjednodušený, ale přece tady máme aspoň nějaký ten prstenec na ty válce nebo takové věci. Jak říkám, opět nevyznám se v motorech, takže tady nebudu říkat, jaká část motoru to je. Jo, myslím si, že postavitelný, pořád postavitelný. Nevím teda samozřejmě, jak to tobě sedí, protože to bych to musel Martinovi vyštípat, což já samozřejmě dělat nebudu. Možná bychom to mohli vyštípat, přátelé, když mi říkal Martin, že mi toho Letova věnoval, takže bychom s tím tak, by to zajímalo, jak to k sobě ještě jako... Jo, podíváme se na to. Fakt mi to docela zajímá. Já tady to nevím, jestli jsem to ukázal na tom videu, ale teď jsem se všiml, že tady máte normálně už vevnitř, jak jsem říkal, prostě to už potom byla ty novější modely od toho, od těch kovozávodů. Že už měli takhle ten interiér vevnitř naznačený, jo, což bylo úplně super. Tak s vámi to zkusím vytáhnout. Vyštípat. Třeba tím, jak to budu mít vyštípaný, tak to pak někdy postavím. Tak pak mě to zajímá, jak to k sobě půjde. Že tohle to už je, přátelé, to už je takových 40 let minimálně, co jsem ten model stavěl. No vlastně, když byl jako novinka, že jo, takže jsme říkali, to vlastně úplně asi novinka ne, protože to bych ještě asi byl hodně malý, ale... Jo, prostě jako jo. Myslím si, že postavitelný naprosto v pohodě. Samozřejmě není to, nesedí to stejně dobře, jako třeba seděli, já nevím, Matchboxy nebo Firefixy nebo... A jako Forok teda úplně jako vždycky tak dobře neseděl, musím říct, takže... Možná se jednou rozhoupu, přátelé, a budu tyhle z těch starých kovozávody, ještě si seženu dvakrát. Tak, že bych dělal i takový jako retro stavby, že bych to dělal prostě postaru. Nebo postaru v tom smyslu, že bych... bych tam nic nevybavoval, bych to postavil z krabičky. Samozřejmě bych to postavil teda jako z krabičky vlastně s tím, že bych to nastříkal a že bych tam dal třeba nějaký, já nevím, jako novýma způsobama, ale vyloženě ten model nechat tak, jak je i v tom jako rytí pozitivním. Myslím si, že by to nemuselo být úplně špatný. Jako. Vím, že to bych musel udělat takovouhle sbírku, jako vyloženě vitrínu jenom po starých kovozávodů prostě, jo. A tam bych ty všechny modely prostě takhle pěkně poslal. Tak jo, přátelé, já si myslím, že tyhle ty modely, jak říkám, pro mě jsou
to srdcovka, je to samozřejmě za to, že hodně pan Jaroslav Velc, jak jsem tady už kolikrát říkal, ale je to prostě ta nostalgická vůně dětství mládí, že jo. Když jsme byli ještě pacholci mladí, zlobiví kluci, který, jak říkali naši rodiče, nepřiješ nic jiného, přijdeš domů ze školy, hodíš tašku do kouta a už lepíš model, tyjo. Tak to prostě bylo, no. Dneska je to podobný, že jo. Dneska už nás neubojou rodiče, ale manželky a děti. Já si dělám samozřejmě srandu, já mám naštěstí v tomhle jsem velkou podporu, takže mě to všichni jako schvalujou. Říkají pořád lepší, než bys chodil do hospody nebo s nějakým ženským, že jo. Lepíš si, jak se říká, kdo si hraje nezlobí. To bylo vlastně heslo MPMK, nebo je to vždycky bylo MPMK, myslím, že jo. No nic, přátelé, myslím, že jsem to dneska nakacel dost. Mějte se krásně, uvidíme se příště u dalšího nějakého videjka. Otázka, jestli to bude, možná bych příště mohl kontrolovat ještě nějaký kovozávody, nebo jestli dotáhnu tu sérii těch kovozávodů nejdřív a pak začnu ty ostatní modely. Uvidíme, uvidíme. Martine, tobě ještě jednou díky moc za poskytný modely. A s váma se uvidím brzy na nějaký další videjka. Čau, ahoj.